Tak. A kde to jsme? Kokaní holčička a jmenuje se Arika. Arika je australské jméno a údajně znamená leknín. Ona měla chudák dost ošklivý start do života, když jí bylo něco přes 4 měsíce. Takhle ono se to klokaní miminko rodí jako několika gramové embryo a přeleze si k mámě do vaku a tam potom vegetuje těch minimálně 9 měsíců. Takže když jí byly asi tak 4 měsíce, tak jí umřela maminka na nějakou infekci. Byla ještě skoro neosrstěná, na chlupy měla asi tak, jako teď má na uších. Což je u takhle malinkých klokanů jako ten odchov strašlivý problém. A samozřejmě hned jsme se nemohli trefit do té stravy, která by jí vyhovovala, protože oni mají velice citlivé zažívání, takže ta kombinace té máminy infekce, kterou ona si prožila s ní a ten první týden ne úplně ta nejlepší strava, jakou mohla dostat, bohužel obsahovala laktózu a někdy se stane, že prostě ten organismus na tu laktózu zareaguje takhle a objevil se u ní šedý zákal. Všem problém s tím teda vůbec nemá. Já bych řekla jako klokan, ona nás neustále něčím překvapuje, protože všeobecně se traduje, že klokani jsou takové australské srnky, že jako ta inteligence opravdu není nic moc, že jsou to plašánci a tak dále. Tím, že zřejmě i tím, že ona vyrůstá mezi lidmi a neustále je v nějaké společnosti a přijala vlastně lidi za to svoje společenství, tak je naprosto v pohodě, vegetuje s náma, večery s náma, tráví na sedačce u někoho na klíně, spí v posteli a hned tak něco jí nerozhodí. Máme zahradu poměrně dost velkou a ona vyráží každý večer pravidelně s našima psama na zahradu. U vrátek ležejí dva psy a klokán a všichni tři hlídají. Když psi zaštěkají, tak klokán aby správně měla ranit mrtvice a ona si jenom stoupne a narovná uši a podívá, řekli jste něco? Takže asi tak a fakt nás teda neustále překvapuje. Já bych řekla, že velice pozitivní. Já bych teda uvedla na pravou míru, Arika je klokan Bennettův. Je to jeden z poddruhů klokana rudokrkého a tyhle ty klokánci nežijí, nebo jejich původní domovina není přímo Austrálie, ale je to Tasmánie. Ovšem do té Austrálie a na okolní ostrovy byly dovezeni, takže tam žijí. A je taková kuriozita, u nás v Evropě se jim daří velice dobře, protože je tady teplotně dost podobně jako na té Tasmánii a dokonce v Anglii žijí klokaní skupiny naprosto volně a v různých parcích a tak a dost se jim tam daří. Já myslím, že vztah Australanů ke klokanům je naprosto úžasný, dělají pro ně první, poslední a je to takový jejich asi, bych řekla, národní symbol podle toho, co tak sleduju. Ona je menší druh klokana, ten klokan Bennettův má kolem 15, 20, možná ty největší jedinci, tak 25 kilo. Takže ona nebude ten obrovský klokan, ten největší druh, který vlastně dosahuje velikosti a váhy dospělého člověka. No a sice se takhle tváří, že je jí s námi dobře, ale my bychom strašně rádi, aby žila pokud možno plnohodnotným klokaním životem, takže už má rozjednaného v jedné zoologické zahradě podobně starého samečka, akorát se ještě neví, jestli je to fakt sameček, protože je stejně velký jak ona, takže začíná mamince vylejzat z kapsy, objevovat svět, no a pochopitelně ho zatím nikdo nechytá a neskoumá. Ale pokud to nevyjde letos, tak určitě příští rok jich kluka pořídíme, protože chcem, aby z ní bylo normálně žijící zvíře a ne domácí mazlíček.
Ona si to teda nemyslí.